Ahoj, vítám vás u Shakes and Fidget na světě 25. Začal jsem na něm hrát včera. Odkliknu na quest. Můžeme zkusit arénu. Už tady je 165. Shakea jsem dlouho nehrál, hrál jsem na S2. Kdo by chtěl, tak mě může pozvat do cechu, hledám ho. Takový do čáru obchodu. A ještě do pojírny. Aha, tak nic. Tak já se asi s váma loučím, protože tady ten začátečnický video budu točit tak často a jedno video za týden asi vydám. No, tak já se s váma loučím a čau.